Dnešní chvíle letní pohody nás zavedou do zemského města Lince, což pro mě bude vlastně putování doma. A mým dopravním prostředkem bude Segway. Startujeme. Los geht's! Proč je náš přístroj ideálním dopravním prostředkem, když si chce člověk prohlédnout Linec třeba za jeden den? Protože rychlost tohoto přístroje je asi 20 km za hodinu a tím nám umožňuje náš rádius přemisťování znásobit až 5krát. Ke všem cílům, které si budeme chtít prohlédnout, se dostaneme přímo. Dnes zastavíme nejprve na zámku. Jak dlouho nám bude cesta nahoru trvat? 3 minuty. Vážně? Čas běží. A skutečně, v rekordně krátkém čase jsme dojeli k jižnímu křídlu zámku. Toto místo dnes obdivuje mnoho zahraničních architektů. Evo Marie, patříš k lineckým architektkám a jednou z tvých oblíbených staveb je zcela jasně jižní křídlo. Určitě. Proč? Tady se podařilo něco výjimečného. Určitě víš, že na dostavbu zámku byla vypsána architektonická soutěž. Jižní křídlo vyhořelo totiž již v 18. století. A kdo je autorem? Soutěž vyhrál tým mladých architektů ze Štýrského Hradce, Grazu. Jejich diplomová práce měla prostě úspěch. Vyhráli mezi 219 uchazeči. Absolutně zářný start. Když se sem nahoru díváš z města, co ti jako architektku napadá? Pozornost upoutá fasáda stažené oceli a myslím si, že se tím návrh hlásí k tradici lineckého ocelářství. Zcela inovativní stavba tedy. Je v Linci k vidění něco tradičního, starobylého, co si nesmíme nechat ujít. Za prohlídku stojí nové uspořádání náměstí před katedrálou, kde se podařilo postupovat citlivě. Projedeme napříč centrem Lince až k novému náměstí před Lineckou katedrálou. A jsme tu. Náměstí Domplatz patří také k tvým oblíbeným místům. Máš pravdu. Proč? Najednou je tu život a to se mi líbí. Nová architektonická úprava, renovace barokních domů a soubor malých uliček a příjemných zákoutí. To vše vytváří prostředí, kde si člověk může odpočinout. Z mého pohledu se jedná o zdařilý projekt. Tolik k oblíbeným místům v Linci. A teď se vydejme za hranici a navštivme Český Krumlov. Na Krumlovském náměstí potkáváme turisty z celého světa. Mystické kouzlo středověku zde nezmizelo. Legenda vypráví o bílé paní, jež se tu zjevuje, jak mi vysvětluje Radomír. Pověst vypráví, že když má bílá paní bílé rukavice, je to znak dobré události. Pokud se zjeví v černých rukavicích, je to zlá předzvěst. O nevysvětlitelných událostech vypráví ale i dnešní turisté. Máme tu hotel Růže, dnes 5hvězdičkový podnik, který byl v minulosti jezuitskou kolejí. 2 Japonky vyprávěly, že tu nespali celou noc, protože na pokoji slyšeli zvláštní zvuky. Byly tu jakoby nárazy větru, které si nedokázali vysvětlit. Říkali, že to byly duchové. Samozřejmě se musíme ptát, kolik předtím vypili vína, ale to je už věc jiná. A ty jsi už v Krumlově duchy viděl? V Českém Krumlově je jeden dům, který ještě nikdo neobývá. Kdysi tam bydlela rodina, ale vystěhovala se, protože se tam nedá bydlet. To, co jsem vyprávěl předtím, se tam děje neustále. Dům má krásné malby, fresky ze 16. století. V přízemí je sice obchod, ale v patře nikdo není. Tam mají přebývat duše, které nenašly pokoj. V Krumlově najdeme ještě něco, co je nebezpečné. Jsou to medvědi a na ty se teď podíváme. Medvědi jsou spjati se zdejší tradicí. Chovají se tu už asi 400 let. Dnešní 3 medvědi dostali svá jména po vladařích. Jeden se jmenuje Vok, medvědice dostala jméno Tereza podle kněžny a můžeme se na ně podívat. Dobrý den. Panu Černému v Krumlově nikdo neřekne jinak než medvědář. Pro medvědy v hradním příkopu společně připravujeme krmení. Dávají se buchty, jo, makový, jo, buchty, salát,
mrkvička. Tohle krmí se 4krát denně. 4krát denně a 2krát se dává pít. 20 litrů mlíka na jedno pití. 20 litrů denně, všichni 3, voda, med, 3 kg medu se dává, rybí tuk, roborany a epavy. Jdeme do medvědího výběhu. Zatímco pan Černý podává medvědici mrkev svými ústy, zůstávám nedůvěřivá. A mám proč. Jo, ale to jsou takový úrazy, anebo takový z lásky, jo. Z lásky ti ukousne prst, kousek, jo. Nebo tě kousne do zadku, jo. A nebo do nohy, rozkousne ti ruku, ale on to opravdu nechce udělat, jo. To je moje jenom nepozornost. Ještě jablíčko na rozloučenou pro medvědici Teresku a její souputníky. Chvíle letní pohody v Horním Rakousku a jižních Čechách. Zcela jednoduše. Nashledanou a čus. Bez hranic Horní Rakousko, jižní Čechy. Tento projekt byl podpořen Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj v rámci programu Evropské územní spolupráce Rakousko-Česko.